Tak dla nás ťažký meč, trudné varunky, bylo teplo. Myslím, že to bojsko tež nebylo tak, jak by mělo vyglądat. Nepolité bylo, ale na to o tom nechcem gadať. Tu je, chodí o to, že ten meč by vyglądal tak, která družina by střelila branke, možno by vyhrala. Bylo to jedné brance, stálým fragmentu o jednom kontru, takže skončilo se 0-0 a my bereme jeden punkt a válčíme dále. No. Dlaček ošel dole? Nebo co? Tak včera jsme tam trochu už neměl šilý, grál dva meče v češně, takže chtěli jsme trochu dát, aby tam byl Poladus, který má taky šipkost, umí grát jeden na jednoho, tak jsme trochu chtěli, aby oživil to.